Na tomto videu ukážu, jak změnit nastavení jazyka na Bluetooth modulu. Ty nastavení jsou ve skutečnosti tři. To první je nastavení telefonního modulu jako takového. To je vlastně stejné, jako jste měli předtím, když ještě to byl vlastně klasický telefonní modul. Pak se nastavení jazyka dá rozdělit na Bluetooth modulu se dá rozdělit na dvě části. To první je nastavovací menu. To je vlastně toto. Když se zmáčkne zelené tlačítko, šipka doleva a zajede se do vlastně telefonního seznamu. A tady ty položky se dají změnit buď to do českého jazyka nebo do anglického jazyka. Nyní mám češtinu, takže vyberu angličtinu. A jakmile se položky znova načtou, tak již budu anglicky. Jsou už položky anglicky. Takže to je jedna věc. A druhá část změny jazyka je změna vlastně přednastavitelných textů. Volně editovatelných. Jeden z těch textů je právě tady ten nápis Volvo BT, což je text, který se zobrazuje v případě, že k Bluetooth modulu není připojeno žádné zařízení. A další texty se zobrazují na rádiu. Pokud je rádio nastaveno do režimu MD Changer nebo SAT, tak umí zobrazit texty. A pak se tam taky zobrazují i určité stavy. V případě MD Changeru je to vlastně po druhém stisknutí tlačítka pushmem. Nyní tam lítá název BT pozastaveno. A já to chci taky změnit na angličtinu. Takže si vezmu balíček s firmwarem, otevřu si složku config. V případě angličtiny je možné použít již přednastavený balíček. A je možné buď přímo odeslat tento soubor, nebo pokud si ty texty chci upravit, tak ten soubor otevřu a můžu si ho poměnit. Na prvním řádku je právě ten text, který se zobrazuje v případě nepřipojeného telefonu. Další tři řádky jsou texty, které se zobrazují na rádiu v případě, že je nastaveno do režimu MD Changer. A ty další tři řádky se vlastně zobrazují na rádiu, pokud je v režimu SAT. Je to rozdělené proto, protože v režimu MD Changer ten text může mít 16 znaků, kdežto v režimu SAT pouze 8. Já to měnit nebudu a soubor odešlu rovnou, tak jak je. Soubor byl odeslán. A když se podívám na rádio, tak vidím, že nyní už tam není BT pozastaveno, ale už je to anglicky.